Právě jsme v Zábřehu na Moravě a je dneska 27.4.2019 a my se chystáme do Prahy na 5. ročník YouTuberingu. Tak jdeme na to. Tak co, panunku, jak se těšíš na YouTubering? Moc. Sedíme. Jo, dones mi Kinder vajíčka, prosím. Jo, a pozděl vem taky. Moravák v Praze. Asi to dneska úplně nedopadne dobře, no, jako nevím, jestli se na to úplně cítím, jo, jako já upřímně nejsem takový ten typ, který se zrovna cítí nejlíp, když je někde strašně velké množství lidí. Mám potom takové úzkosti, no mé, celá ta moje dušu úplně tak skroutí do takového míčku pingpongového a pak jsem takový úplně. Koukej, jak si jede. A koupel. Tak toto je ono. Tahový šílenství, přesně jak jsem si představoval. Tak tohle, to je masakr. Pípeček se s tím docela nesral. We can shine in a crowd, we never hesitate. Let us rise to the clouds. Okay. We got nothing to lose, I know the time is right. Let us light up the fuse. Jsme tady, jsme už v areálu, jsme vevnitř. A upřímně, abych pravdu řekl, jako vypadá to tady hustě, ale je to takový šílenství pořádný. Jasný. Jsme to tady celý prst svištit pořádně. A tady taky nějaká malá youtuberka. Jdeme rovnitř. Takže jasný, tady asi jídlo, papáníčko a tohle jsem potřeboval. Uděláme jim tady pořádnej dance. Jasně. Tak nic, to jsou ty tréninky na streamu. Tento song, já jsem se bál, aby nehrál i v Brně, tam by to působilo tak jako ironicky trochu, jako hlásí se vám Praha, tam by nebylo jako jo, tam by bylo buu. Vyšlo nám krásný počasí, díky, že jste tady! Jaká moc drá technika. Tak to si mám nelíbí, to máš spolu rozpět. Je to tady šílený. Tipný videjko, je tady super, jo? Letí dvě stíhačky, no. A ta druhá nestíhá. Jo, tak to zná. Jakým tady mám videjku, odejte. Odejte, teď ho nastíhám. Kolik lidí jsme právě odhodili? My calculation not working. Čau, čau. Pozdravy jsou vždycky složitý, někdo to dělá tak, někdo to dělá jinak, takže... Zdravou do videa. Já bych se vás chtěl zeptat, kdo tady rád sportuje, ruku nahoru? Kdo tady rád sedí a jí? Super, aspoň se upřímný. Jo, všichni vás tady vítám, chtěl bych hlavně přivítat mého trenéra Vilema K, takže tady všichni potles pro Vildu. Samozřejmě to cvičení vám dává nějaké výhody, že vypadáte dobře, hodně dobře, možná až abnormálně dobře, jak vidíte na nás. A máte tam potom, kromě toho má to víc benefitu, ale já se tady furt soustředím na jednu věc a to je mindset, kterou máte z tohohle sportu. Kolik lidí tady sportuje? Kdo z vás sportuje? Zvedněte ruku. Nemyslím v tělocviku, ale. Moravák jede do Prahy nebo někam na dlouhé cesty, potřebujeme co jiného než tento náramný a hodně kvalitní řízeček. Vyfotili jsme tady krásné fotečky. Jednu takovou pěknou, jak jsme v misce s cereálem. Pak jednu takovou. Trošku mě mrzí, že je taková rozmazaná, ale něco mě štve, že tady jsou strašné fronty, úplně na všechno, ale dostane se pomalu ani k žádnému youtuberovi nebo takhle. Nejvíc mě štve, že třeba u těch her, jak máš virtuální realitu, tam máš ten Just Dance a takhle, tak oni prostě předbíhají ty lidi a je to takový, no, na prd. Jsme tady od půl druhé až do teď a ještě tady budeme 2 hodiny. To nám si jakoby byl jako týden po škole, takhle se přesně cítím. Mám cestu do Betlému, ale už tam je Google. Určite ste všetci utiahaní z tohto intenzívneho dňa, takže tá prezoška mala byť o USA a bude o USA, ale trošku chillovejšie, asi ako ste predpokladali. Ale vlastne mimo Kazachstánu. A ze zeměpisu jsem si vzpomněl, že tam mají dlouho toho samého prezidenta. Ten malý update zrovna před pár měsíci skončil, nebo týdny, to je velmi čerstvá zpráva. A na jeho počest odcházejícího prezidenta přejmenovali hlavní město Astana na Nursultan. Doufám, že to říkám správně. Jo? Podle toho, protože to bylo jeho křestní jméno. Takže, kdybych já odstoupil z prezidentské funkce, až Pardubice budou hlavní město, tak už to nebudou Pardubice, ale Karel. Ahoj, já jsem Martina, je mi 12 a žiju v Karel. Jo, úplně. První podcast s nějakým youtuberem dneska, normálně. Sebou svoji češničku na dortu, což znamená, že se budeme velkolepě loučit. Řekněte mi, jaký byl dnešní YouTubering. Skvělej úplně, my jsme si to strašně užili. A děkujeme všem, kdo jste za náma přišli, byli jste úžasný. Co jiného jsi si odnesla z letošního YouTuberingu? Odnesla jsem si motivaci, spoustu energie. Dneska jsem spala 2 hodiny, ale cítím se, jak kdybych spala 20 hodin, takže děkuji všem. Tak pojď nám říct, jak se ti to líbilo. Jaký z toho máš zážitky? Tak já, jelikož jsem tady byl letos poprvé jako host, tak jsem si to neskutečně užil. Bylo to teda jako hodně vysilující, ale bylo to fakt super. Děkuju moc všem, že jste sem přišli, jste úžasný, díky! Tak co, pak jsi i letos dobrý? Dobrý, trochu unavený, ale mám jednu otázku. Jak jste si to užili? Lucky, nová funkce dneska je uklízečka, koukám, krásně se nám to tady vytřela. Jaký je tvůj největší zážitek? Ježišmarja, lidi, no. Říkám, tohleto vy na Slovensku nemáte, viď? Ne, museli sme ma doviesť sem, je to tu naozaj úžasné. Ale videli ste, že som vypnutý, tak som to dal na YouTube raz mobilom už. Jak to, že si tady letos jako jediný zástupce ze Slovenska? Ty si odstranil úplně všechny svoje konkurenty ze Slovenska? Neublížil som im, nebojte sa. Ale je to čest byť tu od prvého ročníku až doteraz. 5. rok. Co udělalo radost tobě? To, že mi Martin zkušil na záda při tom openingu, že jsem se cítil konečně důležitě. Bez mě jako house by měl v životě jenom smutek. Musím říct, že jestli mě dneska něco opravdu rozesmálo, tak to minimálně byla tady ta znělka, kterou dneska už slyším po 3. A musím se zeptat, bude to překvapení, co bude v Brně? Bude to překvapení, ano. Nebude to ha Praha, to vám můžu slíbit, ale bude to překvápko. Existuje nějaký brněnský song? No, já se fakt jako hodně snažil, ale všechny jsou takový jako výsměšný a to jsem úplně si říkal, že nebyl dobrý nápad asi. Tak co, Maluch, přežil to? Odjede? To zjistíme, až se pokusím nastartovat. Byl Maluch větší atrakce než Ment? Vláďo, je vidět, že si to dneska hezky užíváš. Nejvíc na světě. Jsem rád, že jste tady dneska všichni přišli. Díky za návštěvu, rád jsem vás viděl. A dáme si potlesk! Dobrý, pojď se taky zastavit a řekni mi, jak jsi to užil ty. Jaký to byl zážitek? To je konec? Tak? Bylo to skvělý, ale cítím se nabité energii, paráda. Díky všem, že jste přišli, bylo to úžasný. Ručičky na kolínka, usmívat se, napřímit zádíčka, jako ve školce, děti. Bezvá, hezky se nám... Postavte! Tak to jsem nečekala ani já. My vám strašně moc děkujeme za všechno. Děkujeme vám, že jste tady dneska byli a že jste si to dneska užili. Tak právě jsme dojeli po YouTuberingu 2019 a musím říct, že to bylo neskutečný, byli jste skvělí, strašně moc fotek jsme udělali s váma, potkali jsme se, poznali jsme se, pobavili jsme se a hlavně už jsem z toho dneska totálně jinde, jo, a musím říct, že ta akce stála za to, byla sranda, strašně moc lidí, pohodových, jo, úplně v pohodě, všechno krása. Akorát co mě mrzelo, byly ty fronty a že jsme se na plno věcí třeba ani nedostali, co se týče nějakých fotek, podpisů nebo takhle, no podpisů, spíš těch fotek, že byly strašné fronty, taky na nějaký ty různý VR a Just Dance, ten jsme nakonec vychytali, ale ostatní věci jako to VR, co jsem chtěl zkusit, taky bylo hodněkrát obsazený. Ale snažili jsme se to všechno projít a myslím si, že se nám to víceméně podařilo. A fakt ta akce stojí za to tam zajet si a podívat se na to. A jsem za to rád, že jsme tam byli, že jo, Barčo. Upřímně energy, trošku na bodě mrazu, ale jsem rád, že jsme se tam měli podívat a doufám, že se vám tohle video líbilo. Nezapomeň palec nahoru, napiš do komentářů, jestli jsi tam byl taky, jestli se ti to taky líbilo, nebo jestli se tam bys chtěl podívat. Napište mi to a mějte se. Čágo. Spa.